Vítejte u dnešního videa. Já jsem Heresy Lord a vítám vás zde ve svém krásném, zatím malém, opravdu malém městečku. Odposled, co se tady natáčelo, uplynulo 11 hodin. Ano, to je strašně dlouhá doba pro některé lidi. Co se nás zeznělo? Zaužívám fly, protože jsem dostal voucher na 50 000 bloků. Takže zde máme můj tu jeskyni, co si pamatujete. Je klasicky upravená do modernějšího stylu. Tady bydlí se mnou kámoš, Colin, bude lovit. Který má zde takovýhle svůj hezký byteček. Má to hodně pěkný. Potom tady máme ty klasické bedny, můj armor na dobré cesty. Potom tady máme cesty, skladiště Coco Beams, skladiště jako takové, enchantment room, důl, mikrofarmu a to hlavní, co zde je můj dům, kde mám zombíka. Jak můžete vidět, mám netherite věci, netherite pickaxe efficiency 1, mending silk touch, excalibur, firing aspect 1, mending, netherite axe, efficiency 5, mending skill, silk touch, unbreaking 3. Potom tady mám různé věci, ale náš dnešní objektiv, co budeme dělat? Objektiv číslo 1. Tady je, co máme asi 2 hodin, 2 ráno. Takže tady máme jednu věž, která jako bude rozestavená, to bude prostě jakoby v podstatě takový maják, který bude ukazovat, že tady je to město. Tady jsou koleje, které vedou baráku mého slovenského kamaráda, který se jmenuje 1, 2, 4. Je to Slovák, jak můžete slyšet, já to můžete vědět. Aby jsme věděli, ten má enchantment table, má ty balkónek. A dole má speciální bazén. Mimochodem, tento dům jsem ustavil, já proto tady mám přístup. Tady má papagáje, neboli papouška. Tak, ty to máte. No, tak, jako má to tady pěkný. Přijde zpátky do mojí resky, kde je nastavený den. Moje reska se táhne až tam dozadu za tady ten skálu, kde tady je totiž reska další. Kde se tam? Sem. Res. Time set. Zero. Set. Day. False. A ne. True. Yes. Time. Day. True. Jak se to sakra dělalo? Reset. Resi. Confirm. Shop. Right. Je jedno, protože teďka zdroje to nestrahuje, protože nás hlavně zajímá tahle hlavní deska. Naším úkolem bude rozmnožit krávy, teďka tady máme malý. Máme, protože proč ne? Teď bude ještě jedna malá. Tak, dvě malý, protože dva páry. Teďka jsou tři páry. Tady máme takovou malinkou tu farmu a můžeme se podat tu lomeno mise, co bychom mohli udělat něco jednoduchého. Znič 5000 bloků, jsem za 4% hotovo, dostanu za to dvě FCK, což je premium měna, za kterou si sakra dobře vydělávat mimochodem. Takže si půjdem dnešní díl budu pojmenovat plním mise v podstatě. Já nevím, kolik se tím zničil, no tak první od dneška ráno. Já už tady hraju od nějakých 7-8 ráno, takže se to počítá.
vidíte, má nárok 16 hodin, tak si udělat achievement za 24 hodin, protože jsem to dostanu opět premium jenom fotcovka, kterou si teďka budu syslit a budem to potom prodávat. Budu prodávat třeba 5 fotcovků za 100 nebo 200 tisíc. Takže fotcovky mě nase tady je dole v podstatě, pokud chcete vydělávat, vydělávejte si fotcovky. Chci tohle zvětšit. To strašně zmenšil. Tak. Víte co, ale on ne. Provokuje tenhle člověk. To je neskutečný člověk. Tak 76%, ty vole. To jsem dělal 1%, jo, mimochodem. 1% tady toho. Jak můžete teďka vidět, že tu server dokonce i provede, taky promiňte, že jsem teďka byl ticho, protože jsem tady upřímně četl ten chat a hlavně, co já plánu v budoucnu, to jsem už říkal a zatím mi ten plán vychází je v tom, že tady bude město. A ok, tady je super. Teďka nám tady přijde návštěva, bude tady hráč. Kde nám zaplatí 900 tisíc dolarů. Si byl masivní peníze za to, že ho tady potřebuje zvaná a bude ho po... Co se kouknout?
jestem mam. Aha. Říkal tady, že jako bude mít to nic, protože mi za tohle, za ten dům sliboval 800 tisíc. Ale začal nám hrát mikrofon tady. Takže... další práce, která na další stavbu a co teďka bude, je teď, mám tady teda hromadu toho způsobu. Thank you.
Ach, mój Boże. Tak jsem si říkal, že dalšího člověka kepnu. Teďka já to asi kvůli němu musím prostřínout, takže... Jo, já to prostřínout. Tak to jsem mohl nechat rovnou, jenom Kevin se šel podívat na ten barák a vrátil se spát. A vrátil se zpátky, protože... On chtěl vidět ten interiér, protože já jsem mu psal, že to má pěkný interiér. A jo, ten barák má nádherný interiér. Bože. What the fuck? Protože ten internet je fakt jako krásný, když se na to podíváte. Tady je další barák. Ten bude na jeden rok. To je teplý. No a ten barák se bude tady. Já to budu. Jak se bude tady. Ke stavě. Ale ten možná bude na první, možná ne. Uvidím. Hlavně... Teď se tady prostě budu chtít mít město, takže těch baraků... Já budu stavit strašně. Hlavně já budu dělat streamy, kde budu... Kde vy se budete moc napojit, protože jak jsem říkal, to budou varezáky. Hlavně v pátek. Jo, já teďka na co to koukáte? Teďka co koukáte na to video? V pátek, tehle pátek, s datumem 12. bude stream, ale ne na Twitchi, bude na YouTube, protože aby se tam mohli prostě vody, aby tam mohlo přijít víc lidí a odebírat a takhle. Takže primárně bude ještě vydaný video zítra ve čtvrtek, že v pátek od 8, od nějakých, dáme to brzo. Dáme to brzo, dáme to třeba od půl sedmi. To bude special prostě streamek. Bude prostě special streamek, který bude tady dělaný prostě pro tenhle server. Takže vy se budete moc napojit a dát TPAčku na mě. Jo, pokud zde hrajete, tak samozřejmě dáte na mě TPAčku, jako na městě a osoby. Budu varovat i v tom videu. A my to nebude jako kostel, to hrozně pěkný. No, to je hodně pěkný barák. A právě v tom, ty pozvánce bude stát o tom, že... Dobrý den. Budou odměny, hlavně na tom streamu. Na tom streamu budou chtít dělat nějaký odměny. Budou chtít dělat nějaký odměny, který... Odměny, a do... Já nevím, to mám resu, co? Tak, krávy tam vydaný. Prostě uvidíte, ta pozvánka na ten stream bude trošičku delší. Nám hlavně primárně půjde o to, aby jsme tady dotáhli co nejvíc lidí, aby tady prostě lítali odběratele a lítalo všechno. A tak zase třeba bych, co by bylo rád, bude na tom streamu, musím bych přišel, přidal nějakých plus třeba 20-30 odběrů. To si já nepočítám, že to nestane, ale aspoň těch 5, za takových 5 bych byl rád, ale to se dozvíme až na streamu samotným. Teďka já tady připravím ještě jednu věc. To je asi bylo tady. Tak právě jsem to tisíc, protože jsem si koupil lísky do lotery, protože na to máte docela dost velkou. Na to máte na tu lotery docela dost velkou šanci mimochodem. Čecháčci v Minecraftu. Resce, říkají rezidence. To napíšou, že to přijde docela trigger, víš co, takže to nepíšou. Jak prostě, jakoby... Chodem, tady bude velký barák,
připravený. Na to pozor. Mimochodem, studánka. To je hráč, to mi 001 má vesnici zabranou, mimochodem resku. Ale, já jsem šel králíka. Ale ty vesnížení mu se toho zdrhli. Protože je nehlídal, rozbil jim baráky, tak mu zdrhli. Tak, jsme zpátky doma, dáme vypíkat věci. My tady, pokud to je klasická ta fairnessa, tak teda vypís, zde já vypadá to, že se jsem nedal, protože vlastně Blast Forward tady je. To je rád smukr. A takže musím až do nějakého. Jsou šestný. Ten písek, já si tady počkám, zatím si uklidím nějaké věci, protože tady mám ten super sklad. Chci uklidím nějaký loot. Vždycky mám tady diamantový armor, který bych zase uklidil. I takhle jsem, protože tady mám jistu. Ten respirý, že neho mám. Abych si tady mohl na sebe, protože ten díky tomu, že tady ve vodě a já ve vodě rozsáhl rád použijem, protože máme tady farmu na kelpy tady Luck Enchant, protože teď se hodá na sekerku. Teď se hodá na sekerku, protože to by se mi tam hrozně hodilo, třeba na dřevo a takové věci. Budu bych chodit sekerka, to je věc, co si já nejvíc prostě... Hnědá barva. Sekerka je věc, co si já nejvíc enchantuju, protože já ji používám jako primární zbraň, těžící nástroj a celkově sekerku mám Minecraft. Ale já neřekni nějakou šílenou částku, ty magare. Řekni třeba 10 tisíc, 20 tisíc. 20 tisíc bych objevil v tom hodě ani za chvilku, protože je programovou klíče. Mňau. Tak, uvidíme, za kolik to prodá. Takže já počítám s tím, že jsem se jmenuji nějaký lidi do tohohle města a v podstatě budu se vydělávat díky daním a s různým službám, co to bylo takhle. To je blbec. Uvidíme za kolik bych prodal. Ale to je to prodal. Pardon, jsem vysláčku Windows. To se upřímně jak možná víc než vy. Kolik si to ještě je 45k.
Pójdźmy. Takový mi za 45 tisíc. Vychle takovýhle peníze, já se vydělám během třeba 20 minut. Protože já spíš tak půl hodinka. Protože mám kamarády, který mi, jak si říkají, co je v kurzu, na prodej a takhle. Chodí bych mi. Tak uvidíme. Looting trojku. Mimochodem, to je věc, co se strašně, ale strašně hodí na tomhle serveru, protože tady jsou XP farmy. Za těch 40 tisíc se ta sakra vyplatilo. A tvá to stojí 10. Takže se zrovna na tu XP farmu vydáme, protože warp. XP farma zombie. Hlavně jsem si vydělal peníze, protože já mám toho huntera, protože za killing mu prostě XP. Tak, dáme si to buď na meč, a dva stem na co?
na internet, protože já také vůbec nevím. Looting. Na co se to je? Primární item sword. Primární item sword, říká samotný Minecraft Wiki. Dobře, takže drameny nemedra, je to můj mečík. Počkat, na to meči už shooting 3 je. Ne, není. A ono to ani na sekretu nejde, dobrá. Okej, tady tím pádem boom a boom. Tak je na tom looting, což znamená, že se opět vyjeme na XP farmu. A dobro. Fikej. Dobrá, mám 19 rozum. Něco. Třeba na zvířata to bude úžasný. Jako na... Nemáme krávu, jo? Tak sledujte si. Pět toho. Pět kůži, ty vole, devět styků, OK. Shit, to je docela dost. Já, ale uděláme lepší test. Potřebujeme, najdem něco jiného, co já u sebe nemám, a to je buď králíček, anebo ovce, slepička. 4 ty a jedno vajíčko, o můj bože. To je super. To se nám za těch 50 tisíc opravdu vyplatilo, protože díky tomuhle můžu mít v podstatě obrovskou potom prodejnu masa, na který já si ještě budu vydělat. Fat. Sakra. Tak bych ne, já vůbec co dělat, protože... Ne. Důležité bych, protože budu mít prostě velkou prodejnu masa. Tak. Nezabít všechny, protože budu potřebovat. Dáme žít. Super. Dobrý, tak. Máme vlastně dost. Máme kůže dost, jo? OK, takže... Tady mu ještě přijde maso. Tady to bude tak lehonce schované. Ochrém, šatna. Takže, a to bylo asi všechno pro dnešní video. Já děkuji, že jste se sledovali dnešní produkce. Uvidíme se u dalšího dílu.